nejde, vole. No, funguje špatně. To nejde, to musíme vezat srdce. Ne. To musíme prostříhat, jo? To se uspěhne. Nakonec ho bereš? Dobrý, to stačí. Se ucpal, počkej. Neuspěhne. Jo, ještě budeme jinou vrázku a skončit. Ne, celý. Říkám, je celý, vole. Počkej, jestli rozbilo, ty vole. Už to jde. No vidíte. A jeden na to. Už to jde. Počkej, já si vemu ucho, aby si ho... Aby si ho neudělal. Já se to malinko zcvaknu. Já se to zcvaknu malinko víc. To nevadí, vem to na duchem. Na tu chem, jo? Měle. Zabij ucho, to už pak už to je jedno. Ještě půjdu se mi kouřit. Ty vole. A druhý? A druhý? Ty vole. Druhý straný duchem. Druhé strany, jo? Počkej, proč si uspáváš uši? Ne, já si nevím, aby si je ustříkne. To teďka vypadáš Asterix, vole. Tohle už musíme udělat, aby to vypadalo pěkně, že? No, vem to celý. Ty vole, S tímhle už se nedělá, brácho. je to celý, vole. Vypadá jak cestička k domů. Ty vole, to nevíš, jak se to jmenuje, to se jmenuje odpředu zadu, ne, vole. Ne, ale nedal. Říkalo se perimetru, ty vole. To bych chtěl vidět. Jasně, já vím. Babce, Renáko. To je tak perimetr, ne? Vůbec. Tohle je tak 6 cm. Já vím, tak 6 mm to stačí. Ať to je jedno. Doufám, že mi nebudeš zítra zvonit na morák. Já ne, vole. Nechceš něco vzadu nechat, ne? Odsal se k něm tam nechám. Počkej, vole. Ale, Majka ještě. No, a ty jdeš tam do escapeu. Ale zítra mě zítra ne, ale pondělí mě zkontrolujou. Mám to vzít i obočí, ne? Jo, to se to hojí. Tady obočí, můžu taky obočí. Ale A kolem očí, jo? jo, a ten strajk jde, No to je na huluáta normálně, na ferovku, to že? je dobře. No jo. Tohle, ty se ráda podívat do zrcadla, dobrý den. Josifku, pojď se na mě. Podívej se. Jak se můžu koukat, když na to nevidím? No ale my tě vidíme, neboj. Jasně. Ještě se koukej na mě. Josifku. Nemůžu, nemůžeme po holíky. Počkej, než si ho jít umyslet. Dobrý. Ty vole, starý Bruda. Dejte mu sekirku, Dejte mu sekeru. dejte mu sekiru. Už je po sekiře. Hoši, proč? Jo, proč já nejsem kadeřník, ty vole? Počkej. Hele, a bereš to normálně? Na 6 mm. Ještě ucha mám. Kotletu. On holí jak ovci, vole. Tohle to. Obočí taky? Ať to řek, ať to umím. Jo, to dobrý.